Tomáš Pavlica, bedlo v úplně kategorie sport. Tak, standardy 60 centiáků bedna. Pro sportáky. Z ramen na hlavu 20 osa, 10 kotouč. Stejné. Zamčené. Na nadhoz, připravená druhá. Zase 20 osa, 15 kotouč, 50 kg. A jo. Vrátný bord to měl jako mnohem přesnější, že jo. Tam měl takový, tam s tím obíhal ze strany na stranu, přes 60. Čo zůstají s tím stát. Berem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, jo. A pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Čtyři kola za sebou a pojď. A zase pořád dýchej a nohy. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Jo. A pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Super. Pět kol je tam a jedem na vrch. Pět,
6, výborně. A jdeme, 6 kol. 1, pořád noha má na patách, 2, 3, 4, 5, jo. A pod navrch. A dávej, 1, 2, výborně, pojď, pojď, 3, 4, 5, a 6, super, 7 kol, to máme 2 minuty do konce, a jdem, a pojď, raz, a nohama, 2, zamykáme za hlavu, 3, 4, 5, jo, jo, zůstaneme na patách a pojď, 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 a raz, no a je vonče, 2, a hned na vrch, 3, 4, 5, jo, výborně, pojďme, minuta 20, pojď až ještě 2 kola, op, a dávej, 1, 2, 3, dopínáme na 4, 5, jo, a hned jdeme nahoru, pojď, a raz, 2, 3, 4, 5, pojď, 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 6, 43 vteřin, pojď to dáš to jedno ještě, máme 9, a dávej, hop, a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 30 vteřin, výborně, a jdem, skáčem a ještě vezmem činku, pojď, pojď, 1, pojď, ještě chci si tu osu, teď už preze kurva rychlej, 3, 19 sekund, 4, 5, hop, hned po tého se, po 10 vteřin to dáš, jedem, nohy dopnou, 2, 3, pojď ještě, 4, pojď, dobře, 1, čas, výborně, odsunem osu na stranu, tak, nádech, výdech. A smažíme. Pojď, co nejrychleji to chceme začít brát, jo? Pojď se uzdeřit. 5, 4, 3, 2, 1, a 7. A jedem. A dopnout. Raz. Tak, nádech, výdech a berem, jo? Hop, hop. Výborně. 2. Zase, nádech, výdech a berem. 3.15 do konce, pojď. Konstantní práce, bum, bum. 3. Dopnem nad hlavou. 4. Zatáhneme víc za sebe, Tome, pojď, pojď. A další. Hop, hop. 5. To je ono. A další, pojď. Nádech, výdech a bum. Strojově, pojďme. 6. Dopni nahoře. A berem, pojď. 2.30 do konce, pojď. Hop, hop. 7. Pojď, neodcházej od pečinky, zůstane tam stát. A jedem, navrch. Nádech, výdech a nahoru. 8. A další. Hop, hop. 9. Výborně. A další. Pojď. Bum, bum. 10. Super. Tome 120 vteřin. 2 minuty. Pojď. A jdem do další pětky. Pojďme. Hop, hop. 11. Výborně. A další. Pojď. Hop a nohama nahoru. 12, to je ono. A další, super, teď jsme zrychlili, pojď to udržet. Pojď, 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 pojď.
13. A nahoru, pojď, rovný záda do toho přemístění, to je 90 vteřin. Pojďme hrabat, hop, 14. Potřebujeme to víc zatáhnout za tu hlavu. Hop, hop, 15, výborně. A další, minuta 20, pojď. A jedem nahoru, hop, 16. Tome, srovnej bedra u toho přemístění, a jedem. Zadek dolů, hop. 17, to je Vončo. Pojď, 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 60 vteřin, minuta. Hop, 18. A pojď ještě, rychlejch 7, chceme dát 25, pojď. 19, pojďme už jenom 6. Hop, 20, to je ono. A už jenom 5, pojďme. A navrch, rovný záda, hop. A nahoru, 21. Aho, pojď 30 vteřin. Dávej, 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 dávej. 22, dopni to nahoře. A pojď, 25 sekund. A přímo navrch. To je ono, 23, pojď ještě. Hop, 24, pojď ještě dáme 2, 12 vteřin. Pojď, ber to, ber to, ber to, ber to, hop, hop. 25, ještě jeden. 5 sekund, pojď s ní navrch, fofr, fofr, dodělej, yes.